Na řadu přichází šestikolový duel ve veltrové váze. Jako první bych si dovolil pozvat borce z Gruzie do červeného rohu a tím je 33-letý, 174 cm vysoký Mrob Turkadze! Soupeřem bude borec, který nastoupí do modrého rohu. 28-letý, 174 cm vysoký zástupce high-tech gymu Olomouc. Roh modrý Pavol Pulakovič. Trenérem Mario Baláš, borec s vynikající bilancí 6-0, z toho třikrát odešel vítězně KO. Jeden z nejzkušenějších boxerů u nás, účastník kvalifikace na olympijské hry mezi seniory, čtyřikrát mistrem republiky, roh modrý Pavol Pulakovič! Taková moje drobná poznámka. Nemůžu si to odpustit. Borec, který prostě vyzáží, připomíná Vasilie Lomačenka. Pavel Pulakovič, jeden z nejzkušenějších boxerů, účastník kvalifikace na olympijské hry mezi seniory, čtyřikrát majstrem republiky. Od roku 2021 sa venuje profi boxu, zatiaľ iba víťazstva, konkrétne 6 na 50% úspešnosť s mysle knockoutov. Boxoval už od 5 rokov, prvý zápas mal po mesiaci tréningu a v amatéro. Viac ako 260 zápasov, podľa jeho vlastných slov, prehrával iba s tými najlepšími. A tých prehier veľa nebolo. Na opačnej strane Merab Turkadze, 33 rokov, ktorý prichádza z Kutaisi Wolves. Z gymu z Gruzínska zúčastnil sa olympiády v roku 2012 v bantame, ale vypadol už v prvom kole a v posledných zápasoch sa mu moc nedarí. Často prehráva aj na knockout. Pulakovič je aktuální šampion profesionální České republiky v boxu. Naposled porazil Josefa Zahradníka Plzni, kde v desetikolovém zápase vyhrál na body. A dokázal tím, že on je 100% česká jednička u nás na profiscéně. Měl jsem tu možnost ho několikrát sledovat i v amatérech a můžu to natvrdo říct, Pulakovič je, myslím, boxer, který má nejhezčí styl za mě. Je to takový tančící muž v ringu, který nejde trefit a když zasahuje údery, tak jsou to krásné švihové ideální údery. Je to krásné na to se dívat. Třeba teď poznamenat, že tento zápas je vypísaný na 6 kol. Znamená, že se dostáváme vyššie. V zmysle aj celé karty. Skupně se dostaneme už aj titulovým zápasom. Ještě předtím nás čeká ale souboj Lukáša Fajka. Hlavně to utáhneme.
Pavel Polakovič pochází z boxerské rodiny, kde i jeho otec byl velmi kvalitní boxer. Můj trenér Rostislav Osička, legenda českého boxeru, legenda českého boxu, nazval jeho otce muže, který nejde trefit, takzvaný hadí muž, který se dokázal vyhnout naprosto všemu. Takže tenhle ten tanec v ringu mají prostě Polakovičovi v krvi. Ale tady krásně si prověřuje, čte si soupeře. Je pravda, že jeho soupeř nemá úplně lehký úkol, protože Pavel je opravdu jeden z nejlepších, které tady v Česku máme. Pevně věřím, že Polakovič se dokáže i prosadit ve světě jako jeden z mála českých boxerů. Turka si zatiaľ vyčíta to, že sa nedokázal poriadne trafiť ani raz. No zase no, gruzínský boxer je přesně ten typ bojovníka, který dokáže trápit opravdu špičkové profesionální boxery, protože takovou svojí zvláštností spoustě boxerům nesedne. Polakovič má rád typy bojovníků, kteří jdou a chtějí mu v ringu urvat hlavu a on se jim uhýbá a tady gruzínský soupeř podklouznul a tady první kolo. Zatím si to Polakovič zatím četl, mírně si bodoval a zkoušel si, jak na jeho údery bude reagovat jeho soupeř. Zatím kroutí hlavou, že nemůže svého soupeře úplně přesně zasáhnout. Ale jsou prostě takový typy bojovníků, no. A z Gruzie nám přivezli na dnešní gala večer 2. Merab Turkadze aj tým svojím pohybom naznačil, že skutočne je skúsený v podobných zápasoch, kedy nastupuje v roli outsidera, alebo menšieho outsidera. Aj pohyb do stran, ty nevydrží 6 kôl, pretože ten zápas bude dlhší. Pavel Polakovič teď na mňa akorát tady mrknul, takže je připraven a začína nám druhé kolo. Uvidíme, s čím Pavel přijde. No zase je pravda, je třeba říct, že i když Polakovič netrefuje úplně přesně tak, jak by si přál, tak ale jeho soupeř ho nezasahuje vůbec, takže zatím by nemusel být tak nespokojený. Samozřejmě je v roli ohromného favorita, takže možná může cítit mírný tlak. Tady nádherné povolení Polakoviče. Merab musí po tom, čo sa mu samozrejme naskytne a najväčšia príležitosť by pre ňa bola, ak by dostal Polakoviča nejakým spôsobom do rohu, prípadne k povrazom, ale to bude naozaj mimoriadne ťažká úloha. Gruzinec musí nějakou špinavostí Polakoviče otřást, protože čistým boxem určitě vyhrát nemůže. Tady Polakovič krásně přebral. Tady ale hezký spodek trefil Polakovič, znova trefil hezký spodek. Přes ty spodky si myslím, že tam je cesta a Polakovič to vycítil. A hned dává gruzinskému soupeři ochutnat řádku spodku. Viděli jsme i poriadnou dávku zkušeností s tím, že jak běž do supera, tak musíš vědět, kdy je dost a kdy prostě musíš zastavit to tempo. To samozřejmě nebylo na počítání.
Ale je vidět, že Polakovič už se zaměřil na ty spotky víc než v prvním kole, protože vycítil, že tam to prochází. Protože sice jenom je pravda, že pokud dáváte údery na hlavu, tak hlava je menší terč než, než břicho. Sice jenom to břicho se trefuje líp. Hezká zadní od Polakoviče. Polakovič tady teď nahání svého soupeře. Znova a krásný spodek. A gruzinský borec jde do počítání. Čistý, tvrdý štýl od Polakoviča, který aktuálně úplně ten zápas zobral do svojich rúk. Hezký spodek. No. Tady se Polakovič trošku rozvášnil. Borec tady avizuje, že byl trefený na zátylek, ale spíše chce zdržet čas a přežít druhé kolo. A Pavel Polakovič se nám rozjel na konci druhého kola. Priebeh tretieho kola už sa nám blíži, samozrejme, sa nám zväčšuje tá knockoutová šanca na víťazstvo pre Pavla Polakoviča, ktorý už akoby našiel ten recept, ako dostať Meraba do problému. Přišiel, našiel tú cestu, no, našiel tú cestu přes tie spotky, ktorý tam soupeř žere hodne a myslím si, že v dalším kole uvidíme, že bude útočit víc a víc a zároveň Pavel Polakovič patří k těm borcům, kteří bývají dobře fyzicky připravení. Takže si myslím, že by ho nemělo zpomalit zvýšení tempa. A jeho soupeř se mi zdá, že fyzicky možná trošku lehce odchází. Pavel Polakovič už připravený. A znova. Hezky. Tady teda soupeř podklouznul, ale Polakovič tam ze sidestepu levou rukou hezky zasáhl. A teď trefuje znova. A soupeřovi se to nelíbí. Zamračuje se, chytá se Polakoviče. Je nádherné sledovat, jak Pavel Polakovič dokáže nádherně odmítnout klíč soupeře a teď nádherně posílá svého soupeře do počítání. A rozhodčí hází ručník do ringu a máme tady konec. Vítězí Polakovič. Trenér gruzinského borce nechce svého svěřence pustit dál. Já jsem pocit, že Merab tam natáčel trenérovi, můžeš, už to nedám. Já si trošku myslím, že spíš trenér sám nechtěl už svého svěřence dát musím bojovat. Tady vidíme nádhernou řadu té kombinace. Závaz s celkovým číslem 8. Tam bylo tam jemné očko smerom ku gruzinskému trenérovi. Myslím, že Merab zhodnotil sám, že toto na velký úspěch v zápase nebude, že by šlo čisto o boj o prežitě. Je pravda, že zdraví máme jenom jedno. Polakovič už je na 50% hranicou vítězstvím na knockout. Aby nám přišel také předat cenu vítězi, ale k tomu dojde za chviličku. V této chvíli vyhlásíme vítěze, kterým se stává TKO ve třetím kole Pavel Polakovič! A zástupce Pepi z Shopu je pravděpodobně zde, takže ještě předání ceny. Nejdříve předá naše krásná, sličná a milá hosteska cenu zástupci a ten jí předá Pavlu Polakovičovi, který si ji zaslouží. Takže dámy a pánové, ještě jednou velký potlesk, Pavel Polakovič! Ano, a jedna z nejkrásnějších, jo.